prázdniny. Po modré obloze se proháněly mraky jako ovečky na pastvě. Je první prázdninový den a auto naložené zavazadly a plyšáky až po střechu vypadá z dálky jen jako malá tečka. To nám to tedy pěkně začíná. Otráveně procedila Lenka mezi zuby a opět se začetla do knihy. Asi se spustí letní bouřka, poznamenal moudře táta, jako by byl meteorolog. Za chvíli opravdu začalo nenápadně poprchávat a v zápětí už lilo jako z konve. Ale letní bouřky většinou netrvají dlouho. Když auto sjíždělo do vesnice, kde bydleli babička s dědou, z nebe se opět vesele usmívalo sluníčko. Lenka zavřela knihu, odložila ji do batohu a vzdychla si. Už teď se jí stýskalo po kamarádkách. Rodiče dnes spěchali naspátek a tak se nemohli dlouho zdržet. Poslouchejte a nehádejte se, rozloučili se v rychlosti. Jasně, odfrkl Tomáš a Lenka jen ohrnula spodní red. Nejprve si vybalte zavazadla, zavedla babička děti do bývalého dětského pokoje jejich maminky. Obsah velkých cestovních tašek se postupně přemisťoval do prázdných polic. Nebyla to těžká práce, ale Dominik byl jako obvykle unaven ještě dříve, než začal. Já jdu ven, udělám to později, sliboval a už mu byly vidět jen paty. To známe, ušklíbla se sestra a pustila se i do jeho zavazadel. Vyložila trička, tepláky, plavky. Pak si sedla na válendu u okna. Rozhlížela se po útulném pokoji a vykoukla i ven. V korunách mohutných stromů vesele zpívali ptáčci a motýli sbírali z květů sladký nektar. Na listech se ještě třpitily kapky deště, které sluníčko zatím nestihlo vysušit. Okouzlena výhledem si zasněně podepřela hlavu a když trochu přimhouřila oči, z barev na květinovém záhoně vznikaly různé obrazce a vzory. Růžová, zelená, fialová a žlutá se míhaly a navzájem prolínaly do tvarů, které se s trochou fantazie měnily na vílu, kočku či motýla. Co vidíš? Co tam je? Nějaké divoké zvíře? Zeptal se najednou Tomáš, který si všiml, jak sestra upřeně hledí z okna. Obrazce se zároveň s jeho otázkou zcela rozplynuly. Pod oknem opět rostly květiny a za plotem se hrdě vypínaly mohutné stromy. Ale nic, tomu bys nerozuměl, odbyla ho starší sestra. Tomáš jen pokrčil rameny a vyběhl se podívat ven, co dělají ostatní. Odpoledne prozkoumám okolí, rozhodla se Lenka. Starý dub na louce se zaradoval. Znal totiž mnoho tajemství a chtěl by Lence některé z nich prozradit. Zamával jí na pozdrav zelenými větvemi, ale z dálky to vypadalo, jako by jen foukal letní vítr.